čau, zdravím tě po dlouhý době u novýho vlogu. Dneska opět z postřikovače. Máme tady nějaký poslední postřik, blížíme se ke konci. Takže je to docela zábava, protože je tady docela mokro poměrně místama. Musíme to teda nějak rozstříknout. Když to půjde, tak to rozstříkneme. Tady už jsme to sili jinou secí mašinou. Starou dobrou mechanickou, protože a novější potom už dělal problémy s újezdností. Takže jsme to sili starou dobrou hasílou. Je to teda stají se tý do podmítky. Po kukuřici, co stříkáme, si můžeme říct, stříkáme herbicidní ochranou prvotní na pšenici ozimí. Máme takový pochmurný počasí, jak si můžeš všimnout, je takový mlávo, inverze. Ale mě to zrovna nevadí, tohleto počasí. Jak si můžeš všimnout, je tady fakt opravdu docela mokro. Hlavně dáme u té stoky, tam jsme to museli vynechat. Máme v dáli, protože to nebylo úplně ideální. Ten postřikovač má jinak docela dost velkou průchodnost. Vyhrabe docela dost, ale zase na druhou stranu hrou hloubí docela jámy. Hydrák je přece jenom, pokud tě nepostaví před nějaký schod, tak to vyjede docela hodně. I na to, že mám zmidlený gumy, tak pak všechny jsem s tím zapadl jenom dvakrát. Za tu dobu, co s tím jezdím, nebo vlastně třikrát i se starým. A to bylo jenom z toho důvodu, že když se ti před to kolo dostane nějaký schod, když se zahrabeš třeba půl metru do země, je tam pak nějaký tvrdší schod, tak ten hydromotor to prostě nepřemůže a ten hrb nepřejede. Pěkně autopilot místo nás řídí, takže pohoda. Musíme teda jezdit robit pomalej, aby to s tím tolika nebruslilo, protože ono to pak má tendenci v tom blátě, když se hrabe všelijak bruslit. To není takhle ukazaná, má nejzrovna nejrovnější. Ale to jsou už prostě takový bojový podmínky. Už nás bývá jenom pár hektarů. Ale teď se tady drobet boříme, tak si drobet zahrabeme. Zbývá nám už jenom pár hektarů, takže de facto vlastně už to by měl být jeden z posledních vlogů z postřiku. Takže pak postřikovač bude spinkat, uvidíme, jestli natočím něco z toho mytí a uklízení, můžu bych tak něco natočit. Uvidíme, jestli se k tomu dostanu. Jinak postřikovač zimu, takže je zaparkovaný ve vytápění garáži, takže to je v pohodě. Jenom to pak nějak musíme pořádně umýt, i přes to odvodnit a pořádně to zimovat. A teď je to zaneřáděný opravdu hodně, protože ty podmínky jsou takový opravdu bojový, kde samý bahno a se teď pěkně hrábneme. No, teď se tady boříme, pěkně se tady boříme. Ale zase nic úplně hroznýho, zase na druhou stranu to není, no. Místama se člověk řízne, ale tomu se prostě nevyhneme. To se nedá nic dělat. A ten začátek jara potom asi nebude moc lepší, protože přece jenom je to opravdu nazucený teďkon. Uvidíme, co bude potom. Doděláme si ten kousíček, protože já tady jo, tu kolejovku dál po jedné stoce, jo, a tamhle té stopě nemělo cenu se do toho nějak pouštět, protože je opravdu hodně rozbáněný. Tak mi po toto video písněte, jestli vás zajímalo ten úkryt toho postřikovače, ono to bude takový nezáživný, no, mytí prostě, mazání a nějaký vydání těch bordelů z toho, jestli by vás to zajímalo, tak to klidně milé rád pro vás natočím. Si mohli v příštím týdnu budou nejspíš živočišný pomalu už, takže si potom můžeme natočit nějaký video z té živočišní výroby. Tam teda se hodně, jak se zdomluvím, abych nikoho nenatáčel,
práci, uvidíme, ale spíš něco z toho udělám, z živočišní výroby určitě. Teď přes tu zimu bude takový aktuálnější. Prostě pomalu, aby nám to nějak neházelo s tím. Nejhorší na tom zapadání s tím postřikovačem, jak říkám, ono jede hodně, ale pokud se prostě někde kopek vysloveně, tak on potom všelijak se prudce naklání a ze strany na stranu se všelijak kroutí v tom bahně. To není úplně ideální pro ty ramena, protože přece jenom je to bahna těch 30 metrů, takže ten pohyb pro ty ramena není úplně ideální. No. V tom bahně, když někde začneš zapadat, tak opravdu se to všelijak, jak se to kroutí. To není úplně dobrý. A tady se zase pěkně napojíme. Zpomalíme si na to napojení té dávky. Předu zase na druhé pole, my to sám ozvu ještě s tím, anebo do toho potom přidám mě do toho videa nějaký to mítí, uvidíme, jak to ještě bude. Tak jo, mějte se zatím pěkně a čau.